Dobrý den, vážení zájemci o matematiku, vítejte zpět, vítejte u čtvrtého videa. Dneska se budeme věnovat integrálnímu počtu. To znamená, že opustíme diferenciální počet, opustíme derivace, ale ještě neopustíme rychlosti změn, které jsou těmi derivacemi vyjadřovány, protože my se dneska naučíme přesný opak toho, co dělají derivace. Derivace dokázaly z funkčního předpisu určovat, Rychlost, z jakou se daná funkce mění, a my se teď naučíme přesný opak. Z rychlosti změny určit změnu funkce. Text přednášky najdete jako obvykle na webové stránce, takže tady je čtvrtá přednáška. Má v názvu integrál, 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 protože ten opak derivace se nazývá integrál a my si ten integrál dnes představíme ve třech rolích. Neurčitý integrál a dva určité integrály. Newtonův a Riemannův. Máme tři odlišné pojmy, ale všechny v určitém smyslu slova vyjadřují to stejný, že se nám snaží z informace o tom, jak rychle se nějaká veličina mění, najít funkční předpis. Je to vlastně, jak kdybychom sledovali tachometr a z těch hodnot na tachometru, z jejich časové posloupnosti, z jejich časového průběhu, se snažili dopočítat polohu automobilu, který ten tachometr používá. Jako takovou motivaci, ať si pod tím dokážeme představit něco konkrétního, tady mám pár nějakých specifických příkladů. Třeba když víme, jak se chová výška stromu jako funkce času, to znamená v jakém okamžiku má strom jakou výšku, tak derivací dokážeme najít rychlost, jakou ten strom roste, třeba v centimetrech za rok. A dneska se budeme. Snažit obrátit tady tento postup a seznáme informace, jak rychle ten strom roste za rok. Se budeme snažit najít funkci, která nám udává tu výšku. Čili když do té funkce dosadíme stáří stromu, tak bychom v optimálním případě rádi znali výšku. Tak uh, pochopitelně, že to nejde úplně přesně, protože já si můžu představit uh, prťavý, strom, prťavý stromeček a velký strom a když oba porostou stejně rychle, tak ta jejich výška přesto nebude stejná, ale budou třeba stejné přírůstky. Čili tady s tímto uh, omezením nebo s tímto efektem musíme počítat a mimo jiné to je taky důvod, proč máme vlastně tři ty integrály, protože každý dokáže uh, tu rychlost změny přepočítat na funkční hodnotu uh, v jiným slova smyslu. Tak ještě bych rád připomněl, že uh, v některých případech vlastně nemusíme tu rychlost na změnu nebo na přírůstek přepočítávat nějak složitě. Představme si, že bychom třeba uh, zkoumali auto, které jede konstantní rychlosti. To znamená, že na tachometru má pořád 50 km za hodinu a jede 6 hodin. Tak je velice jednoduchý určit ujetou dráhu. Stačí ty hodnoty vynásobit. Jo, to znamená, že bychom měli 50 km za hodinu krát 6 hodin. To dává dohromady 300 km. Tak teď je otázka, jestli takovýhle přepočet rychlostí na změnu je legální, jestli to je v pořádku, anebo jestli to potřeba počítat tím nástrojem, který si dneska představíme. No tak pochopitelně, že to je v pořádku. Jo. Ten nástroj, který si dneska představíme, ten integrál, tak ten právě je vhodný na situace, kdy to tak jednoduchý, jako tady není na situace, kdy ten pohyb nebo kdy ten děj bude probíhat rychlostí, která není konstantní. To znamená třeba rychlost růstu se ze stářím toho stromu zpomaluje. Nebo rychlost, jakou rostou ceny, to znamená inflace, se tak, dejme tomu třeba, taky zpomaluje, ať jsme optimističtější. No, čili na ty případy, kdy ta rychlost není konstantní, tak na ty právě slouží integrál. Pokud ta rychlost je konstantní, tak ten integrál, je to obecná metoda, by se dal taky použít, ale on se stejně zredukuje na násobení, takže by ho používal asi jenom ten, kdo si to chce ze cvičených důvodů ověřit, že to tak opravdu funguje. Takže ten neurčitý integrál ten vlastně uh, svazuje funkci a její derivací. Ale tentokrát naopak, že ne z funkce počítáme tu derivaci, ale z té derivace počítáme ten funkční předpis. Uh, definice neurčitého integrálu ta vlastně jenom bych řekl, že zavádí označení nebo že tady k, formuluje přesně. Uh, to, co jsem vyslovil, že uh, funkce velké f je primitivní funkci k funkci malé f na nějakém intervalu, když derivace té funkce velké f je malé f. No, čili když platí tady k tohle. A uh, ukazuje se, že uh, ta primitivní funkce není dána jednoznačně. Ono to souvisí vlastně s tím, že i když mám dva stromy, které stejně rychle rostou, tak jeden může být prťavý, druhý vysoký a i když stejně rostou, tak stejně rychle rostou, tak výsledná funkce, která popisuje eh, jejich výšku, není stejná, ale liší se o tolik, o kolik se lišila od začátku eh, výška těch stromů. Takže pro, potom má smysl teda i eh, se ptát, eh, jak vypadá množina všech primitivních funkcí, Tady ta definice ta zatím jenom zavádí označení pro množinu všech primitivních funkcí. Je to takové protáhle písmenko S. Čteme integrál z funkce f přes proměnou x je velké f. Tady to mám zkráceně, tady to mám v plné verzi, kdy vypisuju i ty, ty proměny u těch funkcí. A následující věta řeší vlastně to, jak vypadá struktura té množiny všech primitivních funkcí. Ta následující věta, ta vlastně vyjadřuje, že všechny ty primitivní funkce jsou stejné až na nějakou aditivní konstantu. Jo, čili když mám jednu primitivní funkci a přičtu k ní aditivní konstantu, tak dostanu zase primitivní funkci a když mám dvě různé primitivní funkce, tak existuje konstanta malé c, která mě říká, okolik se ty funkce liší. Takže stačí vzít jednu primitivní funkci, přičíst k ní libovolnou konstantu a máme všechny primitivní funkce. Proto taky někdy, pokud se nepotřebujeme bavit úplně přesně do detailů, tak ty pojmy primitivní funkce a neurčitý integrál nerozlišujeme, protože se liší jenom přidáním Aditivní konstanty, které říkáme integrační konstanta. A jak se ty integrály počítají? No, oni souvisí s derivacemi. Je to vlastně inverzní operace k derivování, takže v některých případech stačí otočit vzorečky pro derivování. Třeba máme vzoreček, že derivace logaritmu je 1/x, a ten se dá otočit tak, že integrál z 1/x je logaritmus. Je ten vzoreček trošičku bohatší, že tam je logaritmus absolutní hodnoty z x, to jsme v diferenciálním počtu neměli, když jsme derivovali do logaritmus x, protože tamto x musí být kladný, ale 1 lomeno x je funkce třeba, která je definovaná i pro záporná x, to znamená nějaký neurčitý integrál musí mít i na intervalu, kde to x je záporné tak proto teda některé ty vzorečky je potřeba lehce modifikovat. Jo, ale třeba tady k tenhle, ten vlastně vyjadřuje to, že derivace sinu je kosinus, to je vlastně přesně vzorec pro derivaci sinu, jenom napsaný zprava doleva. Vzorec pro integrál zmocněné funkce, ten je zase taky možná šikovné si trošičku pozměnit, aby, protože ten vlastně říká, že derivace s x na n je n krát x na n minus první. Kdybychom to otočili, tak integrál z n krát x na n minus první je x na n tou. Tak aby jsme teda vycházeli ne z výpočtu integrálu z funkce n krát x na n minus první, ale jenom z integrálu nějaké mocniny, tak se hodí si to n -ko o jedničku posunout a vydělit tím faktorem, kterým tam vznikne. A můžete si třeba ověřit, že když se tady toto zderivuje, tak vyjde přesně x na n. To, to není těžký, a věřit. No, takže tady jsou takové základní vzorečky. Tady to trošku uteklo mimo tu zobrazovanou část stránky, ale vy si to určitě v seznamu vzorečků doplníte, dohledáte. Dále platí to, že derivace se velice pěkně chová k součtu a násobení konstantou, že tyto operace se zachovávají a úplně stejně se k těmto operacím chová i ten opak, i ten integrál. Integrál ze součtu je součet integrálu, integrál z konstantního násobku je konstantní násobek integrálu. Čili když integrujeme nějakou funkci, která je součtem nebo rozdílem, tak stačí zintegrovat každý z těch sčítanců samostatně. Tady k integrál z 1 lomeno x je logaritmus absolutní hodnota z x, to bylo ve vzorečcích, dvojka je konstantní násobek, ta zůstane, integrál z x na čtvrtou, já bych možná tady k ten vzoreček taky ještě zobrazil a přečetl ho slovně. Jo? Integrál z funkce dostaneme tak, že tu mocninu zvětšíme o jedničku a přidáme do jmenovatele. Čili z x na čtvrtou máme x na pátou lomeno 5. Čtyřku, to je ten exponent, zvětšíme o jedničku na pětku a tu pětku ještě přidáme do jmenovatele. A tady ještě zbývá integrál z e na 4x, tak exponenciální funkce se integrováním nemění, ale. My tady máme exponenciální funkci ne v proměné x, ale v proměné 4x. Tak tady zase existuje speciální vzoreček, který nám umožní modifikovat ty vzorečky, které tady jsou označeny 1 až 10, takže místo x se použije e, lineární vnitřní složka. A ta modifikace je jednoduchá. Napíše se ta primitivní funkce, v té lineární vnitřní složce a ještě vydělíme derivaci té vnitřní složky, čili vydělíme tím A. Takže když exponenciální funkce se integrováním nemění, tak ten integrál bude E na 4x a musíme ještě vydělit čtyřma. Že to funguje, o tom je celkem jednoduchý se přesvědčit, protože když si představíme, jak by to vypadalo z derivací funkce e na 4x, tak derivace exponenciální funkce je ta stejná funkce a vynásobená derivací té vnitřní složky. A derivace té vnitřní složky je 4, čili mám 4 krát e na 4x. To znamená integrál ze 4 krát e na 4x dx, integrál z tohoto je tady toto plus integrační konstanta. A když chceme mít ne čtyřikrát integrál, ale jednou integrál, tak to vydělíme čtyřma. Čili integrál z e na 4x, dx je jedna čtvrtina e na 4x. A teď už tam můžu připsat tu integrační konstantu. Využití tady k tohoto principu je právě v případě, že mám zadanou rychlost, s jakou se mění nějaká veličina a chci funkční předpis pro tu veličinu. Jo, a protože derivace je derivace toho funkčního předpisu je rychlost, tak integrál z té rychlosti je ten funkční předpis. No, jo, ale co s tou integrační konstantou? No, je to jednoduchý, já když mám zadanou rychlost, třeba údaje z tachometru, tak já uh, ještě uh, nedokážu určit třeba přesnou polohu toho automobilu. Ja, představte si, že uh, auto jede, ať to máme jednoduchý, konstantní rychlostí, uh, 10 km za hodinu a ten pohyb trvá 10 minut. Kde to auto bude po těch 10 minutách? bude blízko Českých Budějovic nebo bude někde třeba u Židlochovic. Záleží na tom, odkud vyjelo. My tím integrálem vlastně z rychlosti dokážeme spočítat změnu, o kolik se to auto posune a to je ještě potřeba přidat k té informaci, odkud to auto vyjelo. Podobně, když máme třeba v nějaké místnosti teplotu, která klesá, klesá zadanou rychlostí. A ta rychlost se mění. To by mohl být třeba tady tento případ. A chtěli bychom najít tu teplotu jako funkci času. Tak když ta místnost chládne, tak ještě musíme mít informaci, z jaké teploty chládne. Takže dejme tomu, že počáteční teplota v té místnosti by byla 28, Celsia. No, tak, toto je rychlost a tu rychlost my musíme zintegrovat. Tohle je vlastně derivace té teploty podle času a aby jsme našli teplotu jako funkci času, tak tu derivaci musíme zvrátit, odstranit, zintegrovat. To znamená, že počítáme integrál tady k z té rychlosti. Minus žádná celá jedna je konstantní násobek, exponenciální funkce, to, co jsem tady ukazoval pro Čtyřku, tak se dá napsat obecně pro parametr A, čili je vhodné si pamatovat takovýhle vzoreček. <coughs> Integrál z té exponenciální funkce potom bude uh, ta stejná funkce, vydělená derivací té vnitřní složky, vydělená tou konstantou, která mě tam násobí tu proměnnou přes kterou integruju. A integrační konstanta. Když tu minus jednu desetinu vydělíme minus jednou setinou, tak vyjde 10, čili ten funkční předp předpis vypadá takto. A ještě do toho musím zahrnout to, že na začátku, dejme tomu, že to bych bral jako počátek měření času, čili T se rovná 0, ta teplota je 28 stupňů Celzia. Tak když dosadím tady tu počáteční podmínku do toho vztahu, čili za teplotu dosadím 28 stupňů Celzia, za čas dosadím 0, to znamená minus 1 setina krát 0 je 0, tam bude e n 0 a přidám tu integrační konstantu, tak mě z toho jasně vychází, že ta integrační konstanta je 18 stupňů Celsia. To znamená, že komplet ten vzoreček by vypadal takto. Ještě bychom, aby to bylo fyzikálně správně, tak bychom měli u té jedné setiny, co je v exponentu, mít jednotku minuta na minus první, aby se to vykrátilo s jednotkou toho času, ale většinou u vzorců tohoto typu bývá řečeno, v jakých jednotkách se tam ty jednotlivé veličiny dosazují a v jakých jednotkách vychází. Tak, a teď jsem přeskočil zpátky do úvodní přednášky k derivacím. My jsme si tam ukazovali, jak se dá využít RC obvod, k měření vlhkosti dřeva. A tam mimo jiné figurovala rychlost, jakou se mění napětí. A já, když chci vědět, teda, kolik to napětí je, tak musím vědět, z jaké hodnoty to napětí roste. Třeba, dejme tomu, na začátku bylo nulový a postupně roste. A potřebuji vědět, teda, kolik to napětí je za určitou dobu, tak to se právě spočítá tím integrálem. Je to vlastně úplně stejné jako uh, u té uh, teploty, jenom s tím teda, že integruju jinou veličinu. Jo a tady máte ještě obecně uh, obecně uh, popsáno to, co jsem tady říkal slovně, nebo tady uh, vyjádřil, že pokud uh, mám veličinu, která vyjadřuje rychlost, z jakou se mění nějaká jiná veličina, f, časový průběh té veličiny F bude neurčitý integrál z té rychlosti a ten časový průběh je jednoznačně daný až na aditivní konstantu, když k tomu přidám nějakou informaci třeba o tom, jaká je počáteční hodnota té veličiny, tak dokážu tu integrační konstantu určit a mám přesně průběh té veličiny jako funkce času, tak jak jsme viděli tady u té teploty. Tak další druh integrálu, který je užitečný, který používáme, je určitý integrál, protože ty určité integrály jsou dva, tak tento je Newtonův integrál. Ten je definovaný tím vztahem v zeleném rámečku je to vlastně e, rozdíl funkčních hodnot primitivní funkce, čili vlastně bychom mohli říct, že to je změna primitivní funkce na nějakém intervalu AB. V zadání e, úlohy na výpočet určitého integrálu, na rozdíl od toho neurčitého, potřebujeme nejenom rychlost, ale i dva časové okamžiky, začátek a konec. A tím, že vypočítáme vlastně změnu té veličiny, která se mění tou danou rychlostí, tak budeme mít vlastně přírůstek té veličiny. Tak je to jednoduchý a ten určitý integrál počítáme pomocí neurčitého integrálu, čili jako vedlejší produkt se nejdřív spočítá neurčitý integrál a potom se teprve udělá ten rozdíl těch funkčních hodnot. Ten rozdíl potom už nezávisí na té integrační konstantě, takže na tu integrační konstantu můžeme veselé zapomenout. Pokud chceme být pintlých, tak třeba zvolíme rovnu 0. A ten výpočet by potom mohl třeba vypadat tak, jak je tady naznačeno. Integrál s x na druhou, protože to je mocniná funkce, tak vypočítám tak, že se ten exponent o jedničku zvětší a přidá do jmenovatele, tak to je neurčitý integrál. A dosadíme nejdřív horní, potom dolní mes a odečteme je. Že se má do nějaké funkce dosadit dvojice čísel a odečíst ve stanoveném pořadí, tak to se zapisuje tak, že se ta funkce Dá do hranaté závorky a sem se připíše začátek toho intervalu, sem konec toho intervalu a tímto je myšlena vlastně změna tady k této funkce na tom daném intervalu. Jo, takže nejdřív se dosadí konec toho intervalu, tomu se říká horní mes a potom se dosadí začátek toho intervalu, dolní mes a obojí se odečte. Čili tady to vychází jedna třetina. Výsledek toho určitého integrálu je číslo. Vždycky, když je výsledek číslo, tak existuje i nějaká přibližná numerická metoda, jak ten objekt vypočítat. Tak my se tu nějakou numerickou metodu naučíme příští týden. Nebo přesně teda na příští přednášce, protože tempo studia si vlastně můžete volit, jak vám vyhovuje. I ten určitý integrál si zachová pěkný vlastnosti, to, že ten integrál zachovává součet a násobení konstantou, tak to platí nejenom pro ten neurčitý integrál, ale platí to i pro ten určitý Newtonov integrál. A tady jsou speciální vlastnosti, které plynou hned. Z definice toho integrálu. Integrál na intervalu nulové délky, tak tam se ta funkce nestihne vůbec změnit, tak pochopitelně, že bude nula. A když prohodím formálně meze, tak ten integrál změní znaménko. Takže kdybychom se vrátili třeba k tomu příkladu s tím poklesem teploty, tak když bychom měli zadánu rychlost, s jakou klesá teplota, tu jsme převzali z toho předchozího řešeného příkladu z podkapitolky o neurčitém integrálu, čili tam jsme došli tady k tomuto závěru. Tak když bychom teď počítali třeba určitý integrál od 0 do 60, ten čas je v minutách, to znamená 60 znamená 1 hodinu, tak ten výsledek by byla změna teploty za hodinu od času 0 do času 60, čili za první hodinu. No, Kdybychom chtěli uh, spočítat změnu teploty za druhou hodinu, tak počítáme od 60 do 120. Od času 60 minut do času 120 minut, to je druhá hodina. Tak oba ty integrály vypočteme přesně tak, jak je tady v té uh, definici. Že do té uh, primitivní funkce tady mám zapsáno. Dosadíme nejdřív, ten horní, nejdřív tu horní mes, potom tu dolní mes a obojí od sebe odečteme. V prvním případě vyjde, já to trošičku posunu nebo zmenším. Takže když se tady ten příklad spočítá uh, numericky, tak vychází pro první hodinu minus 4,5, pro druhou hodinu minus 2,5. Tak teď je otázka, je to uvěřitelný výsledek, odpovídá to tomu, co bychom očekávali, tak v první řadě ta teplota se snižuje. Jo, teplota klesá danou rychlostí. To znamená, že ta místnost chladne a změna teploty musí být záporná. To se nám potvrdilo. Tady je mínus a tady je taky mínus. Dál. Velikost, jak rychle ta teplota klesá, čili absolutní hodnota z té rychlosti, tak ta jde k 0. Čím je čas větší, tak tím je tady ten exponent zápornější a tím je tady toto numericky blíž k nule. To znamená, že za první hodinu ten objekt chladne rychleji než za druhou hodinu. Čili v první hodině ta změna musí být větší než v té druhé hodině. Je to tak? Tady to schládne o minus 4,5 stupně, tady o minus 2,5 stupně. Potvrdilo se nám to. A ještě pokud si chcete připomenout, že všechno za nás dokážou spočítat počítače, aspoň teda nahlíženo optikou těch jednoduchých příkladů, který tady řešíme, tak já tady zkusím otevřít, jak by ten výpočet vypadal v programu Sage. O, či tedy mám nadefinovanou e, proměnou, mám tady zadanou tu funkci a příkaz pro určitý integrál z funkce F pro t na intervalu od 0 do 60 a vytisknout, teď tě je těch minus 4,5 a totéž na intervalu od 60 do 120, to je ta druhá hodina a zase vytisknout. Vychází to přesně tak, jak tam mám uh, napsáno v té prezentaci. S využitím tady tohoto aparátu já dokážu třeba odvodit ten vzoreček, který jsme uh, použili v minulé přednášce, když jsme řešili to, že nějaká horká trubka byla obalená izolací, uh, Teplota té trubky byla T1, ta izolace fungovala tak, že na povrchu byla teplota T2, a ta se potom dál projevila v tom, jak intenzivně ta izolace vyzařuje teplo do okolí. A dokázali jsme z toho určit, že v některých případech může zvyšování vrstvy té izolace vést k tomu, že uh, ta trubka není uh, zaizolovaná uh, čím dál líp, ale naopak čím dál hůř. Ale prakticky to nemá význam, protože to funguje třeba jenom pro velice úzké trubky typu drát. Uh, tam tady tenhle ten efekt uh, může nastat u mm, klasických uh, topenářských třeba trubek, na který by se použila tady tato izolace, tak tam platí to, co je v souladu se selskou logikou. Čím víc izolace, tak tím líp. A my jsme tam využili vzoreček, který vlastně dával do souvislosti, ten vzoreček mám tady, rozdíl té teploty na vnitřní a vnější straně té izolace s tím, jak rychle teče teplo, kolik tepla se vyzáří za jednotku času s poloměrem vnitřním a vnějším té izolace s délkou té izolace a s nějakou materiálovou konstantou. A teď si ukážeme, jak ten vzoreček odvodit. Už jsme v souvislosti jednak s rovnicí vedení tepla, jednak v souvislosti s konstitutivními zákony mluvili o Fourierově zákoně, o zákoně, který říká, že tok tepla je uměrný gradientu teploty se znamínkem minus, že rychlost, s jakou teče teplo jednotkovou plochou, je konstanta úměrnosti krát spát toho tepla, čili záporně vzatý gradient, záporně vzatá derivace teploty podle polohy. Tady je ta konstanta úměrnosti a tady je ten tok, který teče jednotkovou plochou za jednotku času, protože já když si představím, že ta válcová trubka je rotačně symetrická, takovýhle nebo takový, nebo takový po otočení vlastně tu situaci nijak nemění, tak vlastně všechno závisí jenom na tom, jak daleko jsme od toho středu. Čili já si tady můžu představit takové myšlené válce o obvodu 2π krát poloměr, když ten poloměr je x, tak 2π krát x, to znamená, když ta trubka bude dlouhá L, tak povrch těch myšlených válců bude 2π krát x krát L a když tady vezmu uh, uh, teplo, které projde za jednotku času a vydělím to plochou, tak mám to teplo stažené nejenom na jednotku uh, času, ale taky na jednotku uh, plochy, čili vím, kolik uh, Joule projde za sekundu metrem čtverečním, čili to je přesně ten to, který potřebuju do Fourierova zákona. A tady ten Fourierův zákon mám vyjádřený. A vidím vlastně, že když tady toto je materiálová konstanta, tak tady touto konstantou tím minusem můžu vydělit, převést to na druhou stranu. Přes všechny ty myšlené válce vlastně projde to teplo, které se předává z té trubky ven, to znamená, že to Q je taky konstanta a mám tady teda spoustu nějakých konstant Q, 2K, P a L, které já můžu uh, uvažovat společně jako jednu konstantu. A tady mám vlastně derivaci funkce, kterou já potřebuju najít. A když mám zadanou derivaci a chci mít tu funkci, tak použiju integrál. Tady třeba, když bych použil určitý integrál, to znamená, že bych integroval od toho vnitřního po ten vnější poleměr, tak bychom integrovali od malého R po velkého R a dostali bychom tu funkci, která se mění tady tou danou rychlostí, čili teplotu, nebo přesně nic, teda změnu teploty, protože máme určitý integrál a ten určitý integrál charakterizuje změnu. Jo, čili změna teploty, to je rozdíl teplot. No a když se ten integrál vypočítá, tady vlastně, když tu konstantu vytáhneme z toho integrálu ven, tak tam zůstane integrál z 1 na x, to je vzoreček, logaritmus x, dosadíme horní dolní mez, odečteme, použijeme vzoreček, že rozdíl logaritmu je logaritmus podílu, tak hned máme přesně ten vzorec, který jsme použili. A je třeba zajímavý, že tak jak všechny konstitutivní zákony vypadají hodně podobně, jako třeba ten Fourierův, že je až na to, že pracuje s jinými veličinami, tak jinak je stejný jako třeba Darcyho zákon, který řídí proudění podzemní vody, tak něco podobného by se dalo třeba i na myslet, když by nám neproudila, neproudilo teplo takhle radiálně, ale proudila by nám třeba podzemní voda. A skutečně krajináři se setkají s podobnou situací, kdy teda proudí podzemní voda, ať už dovnitř do nějakého čerpaného vrtu nebo ven z nějakého zasakovacího vrtu a tam platí v podstatě úplně stejný vzoreček. Ovšem teda za předpokladů, který jsou tedy schovaný v tom výpočtu, ten zásadní předpoklad byl, že ta konstanta K je nezávislá na tom X. Čili Krajináři se tady s tímto setkají v případě, že ta podzemní vrstva, v které ta podzemní voda teče, to se říká zvodeň, tak je takzvaně s napjatou hladinou. Rozlišujeme proudění s volnou hladinou a s napjatou hladinou a zhruba řečeno to s tou napjatou hladinou znamená, že ta proudící voda je sevřená mezi dvěma nepropustnýma vrstvama a s volnou hladinou, že je jenom nad nějakou nepropustnou vrstvou. A to, co jsme odvodili, tak to by teda odpovídalo tomu proudění s napjatou hladinou a má ta rovnice speciální název. Zase, kdo to má potom v dalším programu svého studia, tak se s tím setká. A tady je teda vlastně uh, zhrnutý to, co už jsem vyjadřoval tady v této poznámce, jenom s tím rozdílem, že uh, tady jsem to měl tak naformulovaný pro uh, veličinu, která se mění v čase a uh, tady, jsem to měl, tady to mám naformulovaný pro uh, veličinu, která se mění v prostoru. Tak a padíme dál, já tady tu motivaci další uh, nebudu uh, číst, to nechám na vás, spíš popovídám o tom obrázku, který tady mám. Tak, momentiček, nalistuju si ho. Tak, představme si, že bychom chtěli uh, určit obsah obdélníka. Já ten obdélník můžu chápat jako, že to je um, množina pod grafem nějaké konstantní funkce. Když ta funkce no to tady je f, tak jedna strana obdélníka je uh, f, druhá strana obdélníka je, když jsme na intervalu od a do b, tak délka toho intervalu je b minus a a obsah obdélníka je jasný součin uh, těch jednotlivých stran. Čili f krát b minus a bude obsah toho obdélníka, protože délka tady této strany je f, a délka tady, této strany je B-A. minus a. Jak by to vypadalo, když bychom měli teda ne obdélník, ale nějaký složitější obrazec? Třeba uh, funkci, která není konstantní, ale je složená ze dvou po částech konstantních kousků. No, tak tady k nám vlastně vzniknou dva obdélníky a ten obsah je zajímavá veličina, ten obsah je aditivní veličina. Jo, to znamená, že stačí e, rozdělit tu množinu na vhodné části, určit e, obsah každé té části zvlášť a sečíst to. Takový veličin je celá řada třeba hmotnost. Já, když mám tady hmotnost nějakého tělesa, tak já ho můžu klidně rozdělit na tři části, určit zvlášť hmotnost tohoto, zvlášť hmotnost tohoto a zvlášť hmotnost tohoto a hmotnost toho celého potom bude součet těch hmotností. S nějakýma dalšíma aditivníma veličinama se setkáme, ale může to být třeba celková síla působící na přehradu, tak sečteme nebo na výko od nějaké výpustě u rybníka, tak sečteme uh, síly působící na, v těch jednotlivých hloubkách, protože v jiné, hloubce je jiné tla, v jiné hloubce je jiný tlak a působí tam jiná síla a všechno to sečteme. Nebo uh, uvidíme ještě nějaký další. A pochopitelně, že teda uh, toto bude fungovat, ať to dělení je na dva obdélníky, tak jak je na a, tom slajdu, nebo na tři kousky, tak jak jsem to tady ukazoval, a nebo na víc, třeba na obecný počet n obdélníků. Tak když máme funkci, která se skládá z n nějakých skoků, tak mám celkem n obdélníků a všechny je můžu posčítat. Ať už si to zapíšu takhle pomocí teček, anebo uh, tak, jak dělají třeba učtaři pomocí sumy. Uh, a teď. Uh, Riemann byl matematik, který uh, právě sformalizoval postup, jak pomocí tady takovýchhle funkcí, které jsou po částech konstantní, aproximovat funkci, která je libovolná, nějaká relativně rozumná, tak třeba spojitost určitě zajistí, že ty nové myšlenky budou fungovat. A jak místo té sumy počítat něco, co by se dalo počítat relativně dobře, relativně snadno, no a vede to přesně k Jinému způsobu zavedení e, něčeho, co v naprosté většině případů splývá přesně s tím Newtonovým integrálem. Jo? Protože vlastně e, ta funkce f v každém bodě mě udává výšku, jak vysoko je ta křivka nad osou x. A když se posouvám vlastně tady, jak kdyby e, doprava s takovouhle, Čárou, která sahá odsud sem, tak vlastně já zvětšuju tu plochu a rychlost, jakou roste ta plocha, tak ta je daná tady tou výškou. Jo? To znamená, že vlastně e, velikost té plochy potom bude integrál z té výšky. A ta výška ta je daná funkčním předpisem. Ale já jsem k tomu schválně šel trošku jiným způsobem, aby jsme vychutnali to jádro. Jo? Máme veličinu, která je aditivní. Že se sčítají jednotlivé příspěvky do nějakého celku. Ta veličina je sympatická v tím, že v případě konstantních parametrů se počítá jenom pěkným klasickým součinem. Co když ty parametry přestanou být konstantní? Když je tam jenom jeden skok a jinak je to uh, rovný a potom zase rovný, tak se to dá s využitím té aditivity a s využitím toho násobení, tedy bychom měli tuhle funkční hodnotu krát tato délka. Uh, Základní toho obdélníku a tuto funkční hodnotu krát tato délka, to bychom měli postupně tento obsah a tento obsah, a když je sečtem, tak máme celkový obsah. To se dá dělat uh, pro libovolný konečný počet kroků. No a Když bychom potřebovali uh, mít uh, to stejný udělaný ne pro funkci, která je pořád uh, vodorovná a mění se po skocích, ale mění se spojitě, je to nějaká hladká křivka, tak ten součet přejde na určitý integrál, na určitý integrál, kterému se říká Riemannův integrál a ten Riemannův integrál se třeba pro spojité funkce setkává s tím Newtonovým v tom smyslu, že jsou si rovný. To znamená, že už vlastně ten Riemannův integrál počítat umíme, stejně jak Newtonův. Spočítá se na určitý integrál a vezme se rozdíl v těch horní a dolní mezí. Tak nějaký využití. Tak třeba, když máme těleso, které se pohybuje nějakou rychlostí, tak když ta rychlost je konstantní, tak rychlost krát délka toho časového okamžiku je dráha, změna polohy. Když se ta rychlost mění, tak už víme a přesně nám to sedne na tento případ, že ta změna polohy bude určitý integrál. My jsme si to vysvětlovali třeba i v souvislosti s tím newtonovým integrálem, ale z toho Riemannova integrálu to čiší taky úplně přirozeně, protože to je vlastně zopakovaný tady tento postup pro nějaký konkrétní fyzikální veličiny. Možná třeba zajímavější bude ten případ, že představme si, že máme přehradu, na kterou tlačí voda. Třeba to může být ta skleněná přehrada, která je v Brně u výběhu Bobru v zoologické zahradě. Jo, tak tam vlastně za sklem je rybník pro Bobry a tam je svislý tlustý sklo. Napříč celou hloubkou a tam můžou návštěvníci pozorovat bobry. Určitě se tam běžte podívat, jestli vás to zajímá. A nás by teď zajímalo jak velká síla teda na takovou přehradu působí. Protože ta síla je vyvolaná tlakem té vody. Určitě ze střední školy si vzpomenete na vzoreček, že tlaková síla je tlak krát obsah. To zase je něco, co v matematice nevykoumáme. To je něco, co musíme převzít od fyziku. Jo, ale ti fyzici nám dodají třeba vzoreček, který funguje, když podél celé té plochy je ten tlak konstantní. Tak to funguje třeba, když ta plocha je ponořená v jenom v jedné hloubce. Jo, ale když ta plocha je napříč různýma hloubkama, tak tady je ten tlak menší než tady. To znamená, že tady se ta tlaková síla projevuje na stejným kousičku plochy míň než tady. Jak to dá dohromady? No Na tohle to je právě úplně přesně dělaný ten uh, Riemannův integrál, protože my si můžeme představit, tady uh, jako motivační obrázek nemám teda uh, přehradu od Bobru, ale ať je to trošku něco, co souvisí se dřevem, tak mám takový zajímavý uh, most, Mojžišův most, který je k vidění v Holandsku a můžeme si ho jako představit, a to je ve skutečnosti skonstruovaný trošičku jinak, ale můžeme si to představit, že to je třeba dřevěná stěna, která drží vodní masu. Tak, když budu pracovat s délkou toho mostu a s celkovou výškou, tak představím si tady nějaký kousíček toho mostu, který je napříč přes ty body, kde uh, jsou ty podmínky stejné, to znamená ve stejné hloubce. To znamená takovýhle vodorovný uh, pásek v hloubce H a šířka toho pásku uh, v hloubce X, pardon. A šířka toho pásku by byla nějaká změna v tom X. Takže jaký bude obsah toho uh, tady červeně vyznačeného pásku? No, tak to bude ta délka krát ta šířka L krát delta X. A celková síla, která potom bude působit, čili já to teď budu psát, L krát delta x, celková síla, která bude působit na ten pásek, bude obsah krát tlak. Tlak je hloubka, když tady bude nulová hloubka uhladiny a budeme tu hloubku měřit směrem dolů, tak hloubka bude x krát hustota vody krát tíhové zrychlení tlak je, hydrostatický tlak je HROG, kde H je hloubka, v mém případě uh, ta hloubka je X. A já potřebuju teď uh, sečíst pro všechny možné hloubky příspěvky od jednotlivých těch pásků, takže to posčítám sumou. To uh, delta X, já si to napíšu až na konec. A teď bych potřeboval mít ten výpočet ne takový rozsekaný na jednotlivé kousičky, ale potřeboval bych ten výpočet mít přesný pro spojitě se měnící hloubku. Takže tam by se udělal ten limitní přechod a místo toho součtu budu mít integrál přes proměnou x. No, když se vypočítá přes integrál pochopitelně v těch mezích, jo? čili tady je hloubka nulová a tady bude hloubka rovna výšce té přehrady, čili integrál od nuly do H. Když se ten integrál vypočítá, tak tady to máme. Zase si to musím teda trošku e, zvětšit. Když se ten integrál vypočítá, tak jsem se trochu ztratil, omlouvám se. Když se ten integrál vypočítá, tak tam je k integrování x, integrál z x je x na druhou lomeno dvěma, to, co tam straší dál, to jsou jenom konstanty, které to násobí, tak ty můžeme vytáhnout z toho integrálu ven, dosadíme horní dolní mes, přesně jak je v definici toho Newtonova integrálu, a jak jsme si řekli, že to funguje i pro ten Riemannův integrál, a vychází jedna polovina krát l krát h na druhou krát ro krát g. Když si to porovnáte s představou jak by to fungovalo, když bychom vzali obsah té přehrady, to znamená obdélník L H, jo, obsah tady tohohle celého, tak to bychom měli L krát H krát jedna polovina H rog, Čili to by vlastně odpovídalo tomu, že se vezme tlak tady v polovině hloubky a použije se ve vzorečku tlak krát plocha pro celou tady tuto přehradu. Tak to je taky poučka, kterou se třeba krajináři budou učit, že když máme takovýhle objekt a chceme najít výslednou působící sílu, tak vezmeme tlak uprostřed nebo obecněji. Těžiští, to se nás obecně ještě na uh, obecnější tvary, a vynásobíme tím obsahem. No a teď, proč teda brát to těžiště, proč nebrát třeba něco, co je v kousíček výš nebo v kousíček níž? To je otázka, kterou bez tady tohohle matematického aparátu Budete těžko nějakým způsobem vysvětlovat. Teď záleží na tom, do jaké míry vám bude představovaný ten problém v kontextu toho matematického aparátu, jak to vypočítat, a do jaké míry budete spěchat k tomu, abyste rychle měli ten výsledek. Někdy existují třeba i nějaké grafické metody, jako třeba tady v tomto případě metoda zatěžovacího obrazce, nebo tak nějak se to jmenuje, vám umožní třeba ten stejný výsledek najít i grafickou cestou, ale to je něco, co se musíte učit, co si musíte pamatovat, co si potom musíte zažít a je to něco, co vám vlastně taky spadne z hůry, ale takovýchhle metod, který vám spadnou z hůry, a vy je musíte používat, těch je celá řada, není jako v kapacitách člověka, aby si to všechno naučil, to my jsme to vlastně odvodili ze základního fyzikálního vzorečku, že síla je tlak krát plocha a potom z principu, který mě vlastně říká, co s tím vzorečkem dělat, když se mě ta. Ten jeden parametr té úlohy chová tak, že není konstantní, jak bych potřeboval do toho vzorečku, ale spojitě se mění. Tak dokážu uh, ty jednotlivé příspěvky posčítat, a máme to uh, taky vyřešené. No, jiný případ je, třeba, když uh, teče uh, potrubím, uh, kutina tak díky tření uprostřed je rychlost větší než u těch krajů. A zase existuje nějaký fyzikální zákon, který mě říká, jaká je kde ta rychlost. A já bych chtěl teda celkový, celkový to k tím potrubím. Jo, tak to musím pochopitelně jinak počítat ty příspěvky u toho kraje, kde to teče pomalu a jinak uprostřed, kde to teče rychle. A zase dokážu to posčítat právě tím integrálem. Tady mám ukázku, že teda nejenom, když člověk řeší proudění potrubím, ale i když třeba řeší proudění vodního toku, tak tady v tom vodním toku byly zrovna tak nějak vhodně vodní rostliny nebo nějaký řasy, že tam, kde to je potrhané, tak tam je ta rychlost větší, tam, kde to není potrhané, tam je ta rychlost menší a tady vznikají takové paraboly, který zase demonstruje vizuálně to, co se budou třeba krajináři učit v těch svých předmětech, že to rozdělení rychlostí je parabolický. Příklad si zase, pročtěte sami, zase je tam ten princip, že místo součtu veličiny, která se mění po skocích, já vezmu integrál. Odsud taky asi vzniklo to označení toho integrálu, že tady ta suma, to je řecký písmenko sigma, velká sigma, čili velký S, a když se to napíše latinkou, to S, tak by se to mohlo plést třeba s označením nějaké fyzikální veličiny, tak se ustálo, že to S se takhle jako divně protáhne a vznikne z toho znamenko integrálu. Jo. A poslední uh, příklad uh, ukazuje zase jednu zajímavou fyzikální veličinu, která je aditivní moment setrvačnosti, uh, nebo uh, když uh, to máme pro uh, třeba nosník, který je homogenní, tak kvadratický moment průřezu. A to ještě pozornější asi uh, si. Že s něčím takovým jsme už počítali, když jsme si vysvětlovali, já podám svý nosníky, tak když jsme si vysvětlovali, proč se nosník chová jinak, když je takhle, anebo když je na nebo když je nastojato, případně proč, když mám tři nosníky, tak oproti jednomu mě ta tuhost naroste třikrát, kdežto, když bych je pevně spojil, nebo když bych to teda vyrobil už vůbec na začátku z jednoho kusu, tak ta tuhost naroste 27krát. Ono to úplně jednoduše vidět nejde, ale souvisí to právě s tím, že vlastně při, při ohybu ty jednotlivé části nosníku přechází do rotačního pohybu, se ten průřez třeba takhle naklání, a uh, ta odolnost uh, tělesa vůči přechodu pro, do rotačního pohybu, to je něco jako hmotnost pro, uh, pro uh, posuvný pohyb, jo? tak jak je třeba jednoduchý uh, odkopnout nebo odstrčit něco, co je co má malou hmotnost a když na vás uh, padá něco, co má velkou hmotnost, tak je těžký to zastavit, tak podobně se chovají i tělesa při rotačních pohybech, ale nerozhoduje jenom hmotnost, rozhoduje součin hmotností a druhé mocniny vzdálenosti od osy otáčení. Jo, tak proto taky já se kouknu, co bych tady mohl použít na pokus. Tak když si z kličku vyrobím zbraň, takže ty kličky budou na provázku a já tu zbraň roztočím, tak ona bude účinnější, když ten provázek bude delší. To asi každý zná uh, z běžného života. Uh, a když třeba budeme mít uh, teď uh, ne nějaký hmotný objekt, na uh, v dobře definované, jako ty klíčky v dobře definované vzdálenosti od osy otáčení, ale když ta vzdálenost od osy otáčení se bude plynule měnit, tak to je zase uh, úkol, kdy já potřebuju posčítat vlastně nekonečně mnoho malých příspěvků a to je zase úkol pro integrál. Jo, takže jako uh, takový výsledek tady tohoto výpočtu, zase projděte si ho informativně sami, tak člověk dojde ke zdůvodnění, proč když mám tušku a chci, aby byla odolná vůči přechodu do rotačního pohybu, chci vlastně s tím nějak balancovat na ruce, tak to mě moc nejde, ale když vezmu něco, co je těžší a dlouhý, tak už to je lepší. No úplně se mi to nepovedlo, protože tady mám málo prostoru, ale můžete si to vyzkoušet, že balancovat s tuškou na prstě je těžký, když si na ten prst dáte kladívko a pokud možno ještě otočené, tak tím kovovým, aby to kovové bylo dál od toho prstu, tak to jde o poznání líp. I když třeba zase člověk, který je míň znalý fyzikálních zákonů, fyzikálních principů by čekal opak, že kladívko je těžší, tak bude horší ho udržet v klidu. Tak není to tak. A je to vlastně taky ten princip, který vám pomáhá, když potřebujete udržovat rovnováhu, ať už třeba když jde člověk po obrubníku, nebo když jede, když se učí jezdit na kolečkových bruslích, nebo na nějakém tom moderním přemístěvátku, tak proč pomůže rozpažit ruce. Dostanete vlastně uh, většinu své, nebo část své hmotnosti dál od osy otáčení. Ta osa otáčení, to by byly nohy, v okam jejich kontakt s podložkou v okamžiku, kdy padáte. A to znamená, že člověk je stabilnější. I když není třeba stabilnější v tom smyslu, že má níž těžiště. A protože když naopak zvednu ruce, tak uh, Část své hmotnosti uh, přemístím uh, výš, to znamená, že totiž ještě si zvednu. Tak by někdo mohl čekat, že ta uh, poloha naopak bude uh, víc vratká. No ale to už malé děti si můžete uh, prohlídnout. Nebo třeba jestli máte mladšího sourozence, tak otestovat, že už i malé děti, když uh, mají jít třeba po obrubníku, tak automaticky roztahují ruky protože jim to pomáhá. A když se jich zeptáte, já jsem to zkusil uh, se zeptat, jak ti to pomáhá, no, nevím, ale pomáhá to. Tak a tím bych se s vámi rozloučil a naschledanou zase příště.